CD na našem dvoře je určeno mateřským školám a prvnímu stupni základních škol. Po spuštění programu se na ploše objeví tento obrázek. Kliknutím na zvířátko se načte příslušný výukový soubor. Celé CD je koncipováno na porozumění textu. Je zde vložená básnička ve formátu PDF a také zvuková nahrávka básničky. Děti pak plní úkoly vyplývající z textu básničky. Pokud byste nechtěli otevírat jednotlivé soubory přes ikony zvířátek, můžete otevřít zelenou záložku všechny soubory. Pokud kliknete na záložku autoři, dozvíte se také něco o autorském týmu. Pokud kliknete na ikonku o programu, dozvíte se všechny podrobnosti, které souvisí s prací s tímto CDčkem i o symbolech, které jsou zde používány. Nyní se podíváme na výukový program o pejskovi. Na první stránce tohoto výukového materiálu, která je stejná pro všechny soubory, je vždycky vpravo dole ikonka myšky. Když kliknete na myšku, dozvíte se indicie, které vás povedou k tomu, abyste našli místo na slajdu, které je odkazem na následující stránku a už můžeme plnit úkoly vztahující se k básničce. V tomto případě o pejskovi nás to dovede k hřebíku v horní části plotu uprostřed. Když na něj tedy klikneme, dostaneme se na následující stránku. Na každé stránce je ikonka papíru, listu papíru s tužkou. Když na něj kliknete, dostanete se do metodických poznámek. Tady se dozvíme, že si děti mají vzít gumu a vygumovat na stránce to, co je tam namalováno bílým inkoustem. A dostaneme se k tomu, že tato básnička bude o pejskovi. Na následujícím slajdu je potom vložený text básničky a také je tam zvuková nahrávka. Ta básnička je vždycky ve formátu PDF a potom je tam načtená ve formátu MP3. Děti si tedy básničku poslechnou a mají říct, na koho pejsek v básničce štěkal. Když kliknou na pejska, objeví se obrázek se zlodějem, protože pejsek Alík štěkal na zloděje. V tomto slajdu například také mají vyřešit následující úkol. Jestliže pejsek zahnal zloděje, tak mu za odměnu máme dát do mističky 3 kostičky. Když potom kliknete na pejska, tak pejsek vám poděkuje. Celý soubor ve všech 12 výukových materiálech je bohatě doplněn zvukovými efekty. Vše je vždy popsáno v metodice pod bílými lístky s modrou tužkou. Podíváme se ještě na jeden slide z tohoto výukového materiálu. Pejsek Alík bydlí ve své boudě. Ta bouda je označená písmenkem A. Jestliže dáme Alíka do špatné boudy, tak se vrátí, protože se mu tam nelíbí. Pokud ho položíme do správné boudy, tak tam zůstane. Pod otazníčkem je potom vloženo správné písmenko. A ukážeme si ještě jeden výukový materiál o králíčkovi. Opět je tady myška, kde bychom se dozvěděli indicie, které nás přivedou ke kuřátku vpravo dole. Tady se dozvíme v metodice, že děti pod zeleným kolečkem objeví zvířátko, o kterém je celý výukový materiál. A když otevřou ostatní barevná kolečka, tak mají říct, která zvířátka to jsou. A dále už se postupuje stejným způsobem, jako jste viděli například u toho pejska. Básnička a je tady také zvuková nahrávka. A děti mají říct, na čem si ten králíček v básničce pochutnával a všechny obrázky jsou doplněné zvukem. Tento obrázek děti mají popisovačem perem dokreslit jablíčko. Pokud by potřebovali, můžou si jablíčko přesunout na původní obrázek a dokreslit. Písmenko K symbolizuje králíčky. Děti mají říct, kolik těch králíčků je a když na ně ťuknou, tak jim králíčci řeknou, kolik jich je na příslušném obrázku. A ukážeme si ještě jednu stránku, například tuhle. Vpravo na obrázku jsou oříznutá ouška králíčku a děti mají za úkol doplnit ouška na správné místo v daném obrázku jako doplňovačku. Celý tento výukový materiál obsahuje tedy 12 souborů, které jsou věnovány jednotlivým zvířátkům.
U každého zvířátka je 7 stránek. Celkem tedy na tomto výukovém CDčku najdete 86 stran výukového materiálu.